Dobrý den. Poprosím vás, abyste mi předložili doklady totožnosti všichni, jo? Takže vám taky není 18. Dobrá. To jste nějaký alkohol? To jsou alkoholické nápoje? Jo, dobrá. Vyzvu vás, abyste se podrobili orientační dechové zkouše na přítomnost alkoholu. Jo, jsou tady všichni mladiství. Jo. Tak a já si začnu teda rovnou začnu psát. Jo, 0,11. Výborně. Já? Výborně, díky. A vy jste pan? Jo. Díky. Tak, nechte se. Mám 16 let. Tady to nemá žádný úplat. Jo, a vy jste a paní nafoukala 0,55, je to tak? Jo, 0,55. Mám nůžná ruka se do sebe a dokumenty. Nelzí to. Pokud tam bude až měsíc do nás, tak vás stavíte. Takhle. Oni přímo se přestupku nedopouštili. Jo? Přestupku se dopustil barman. Jim nesmí být umožněno pití alkoholu. Je zákaz podávání alkoholu mladistvím a nezletilým. Platí do 18 let. Prosím tě, ještě bych udělal teda jedno měření u tý... která měla 0,55. S tím, že tu je třeba předvíst na policii, ČR, a ať si pro ní přijdou rodiče.